Jiří Kolbava, fotograf. Opravdu, udělat knížku o Islandu je o strach. Podle mě, pro fotografa, tolik lidí fotí Island. Co tě dohnalo k tomu, že jsi řekl, já budu další, kdo ten Island bude fotit? Prostě musím, nemůžu si pomoct, protože vím, že roky o ní mluvíš, o té knížce. Je to pravda, já musím říct, že když jsem na Islandu nebo v Norsku, tady v těchto chronicky navštěvovaných zemích a oblíbených českými turisty, já se vracím domů a říkám, já jsem měl pocit, že jsem byl na Tálínském rybníku. Já potkám za jednu návštěvu na Islandu, potkám 300 Čechů třeba, jsem úplně v šoku. A vydat knihu o Islandu skutečně musel být člověk trošku odvážný a trošku drzý, ale primárně to bylo o mém snu, já nemůžu brát ohledy na okolí. Já jsem takto viděl Island, Já jsem ho při 25 návštěvách přece jenom poznal trošku důsledněji, než když tam někdo jede. To je tady i jako Kolbabova zkušenost o Islandu. 25 let zkušeností z Islandu, vybíral jsem asi z 30 tisíc záběrů, možná i z více. Vybral jsem na 224 stran stovky různých záběrů z různých prostředí a oblastí a fenoménu a témat. Dokonce jsem požádal významnou osobnost islandskou. Významnou osobu prezidenta. Úvod do knihy napsal přímo prezident Islandu. Gudni Thorácius Johansson je poslední dva roky prezidentem Islandu. Neskutečně inspirativní osobnost. 51-letý chlap, který když usiloval o zvolení na pozici prezidenta, objížděl zemi ve Škodě Favorit. A nahradil staršího prezidenta, který byl 20 let ve funkci, Olaf Ragnar Grimson. Před ním byla 16 let ve funkci Vigdis Finnbogadottir, první prezidentka světa. Islanďané ukázali světu mnoho nových věcí. Tak když něco chci popsat, když o něčem chci hovořit, když o čem chci vysílat, mám pořad o Islandu, tak se snažím dostat i do hloubky, někdy do těch takových souvislostí historických, geologických, geomorfologických a podobně. A do toho dám tu současnost a ten můj prožitek a zážitek. To není nikdy o mně, já tam o sobě nehovořím. Já hovořím o tom, co vidím kolem sebe, s kým jsem se potkal, jak to na mě zapůsobilo. Já jsem si splnil definitivně sen, vydal jsem si knihu o zemi, kterou považuji za nejfotogeničtější na světě. Jakkoliv moje světová jednička je Antarktida. Teď zrovna jsem před pár dny musel zrušit čtvrtou návštěvu Antarktidy, nevadí, posouvám to o rok, o dva dál, stejně se do Antarktidy ještě určitě vrátím, protože to je pro mě nejsugestivnější místo na světě a Island je pro mě nejfotogeničtější místo na světě. Tady jsem našel jedinou fotku, na které jsi ty. Je tam víc fotek? Ne, není, jenom jedna jediná, jenom takhle v tom úvodu. Já ani v přednášce téměř nikdy nemám fotku, svůj portrét nebo sebe. Já jsem takový trošku, já jsem radši v pozadí a moje projekty nejsou o mně, ale jsou o daném místě. Já bych chtěl, aby inspiroval jen, abych se předváděl, kde jsem byl, co jsem tam prožil. Přitom texty jsou v první osobě. Píšeš, já zažívám, vždycky. Já fascinuji, celý svůj já život. Jsem fascinován takhle. Tak, celý svůj život se snažím, aby to bylo v první osobě, protože chci, aby lidé cítili, že to je můj názor, to jsou moje věty, to jsou moje formulace. Takhle jsem to prožil a takhle jsem si z toho odnesl tento zážitek, tuto emoci, tuto zkušenost. Je knížka i v angličtině? Je česko-anglická. Uh-huh. To se ještě nestačí vzhlednout takhle. Už to vidím, už to ona vidím, je česko-anglická, v tom jednom vydání česko-anglická. Vydal jsem jich 5 000 těch knížek, protože všechny svoje knížky vydává v nákladu 5 000. Já mám takovou ambici, já jsem řekl před léty, že vydám ve svém životě 10 knih. A to se zdálo velmi ambiciózní, že se to ani nedá splnit, to je devátá. A co potom? No tak možná vydám víc. Já tě nechám domluvit, promiň. Jednu jsem vydal loni s panem profesorem Stinglem, což byla pro mě velká čest. Vydali jsme v kooperaci knížku o Havaji, jeho text, mých pár fotografií z Havaje, protože máme oba společnou lásku právě v Havaji. Tak to byla jakoby desátá, ale já to nepočítám, protože to je jenom kooperace. Solo knih jsem vydal 9, ale ty moje nakladatelské počiny nejsou nějaké velkolepé. To jsou drobnosti, takové publikační opravdu drobnosti. Ale mám jednu velkou ambici. Já teď 3 roky budu jezdit po světě na fotogenická místa. Mám takový plán, cíl. Musíme mít cíle, plány, touhy a já je mám. A já jsem si řekl, že teď 3 roky budu cíleně, 2 roky možná jezdit na fotogenická místa ve světě, proto se letos vydávám do Grónska, do Gruzie, na mnoha místa, kde jsem ještě nebyl, anebo i do zemí, kde jsem byl, ale vyfotit fenomény, které jsem ještě neviděl. A potom je dám do knihy, která bude o světě a zhodnotí takové téměř 30-leté cestování po světě. Já chci ukázat, co může... Chceš zhrnout své zkušenosti za 30 let. Chci ukázat v obrazek i v textech, co může Čech prožít za 30 let svobodného života ve svobodné zemi. Jenom když se posedlým způsobem užívá obecné a osobní svobody. Nic jiného v tom nevidím.
Pojďme se teď bavit směrem k fotografům, k odbornější veřejnosti. Na co fotíš? Tak primárně se nedokážu vžít do role, že bych měl někomu radit. Já jsem dodnes neškolený fotograf. A já si to každý z toho vezme, co bude říkám. Já jsem se dostal k fotografii velmi naivně ve smyslu takovém, že jsem vozil fotky špatné z nádherných koutů světa, tak jsem navštívil jednu prodejnu fotografie v Brně, fotografických potřeb a říkám, já bych si chtěl taky vozit ty hezké fotky, jak si vozí ostatní. A ten prodavač mi řekl nádhernou větu. Já ti prodám ten hardware, ale to, co je tady a tady, to neovlivní. Buď to tam máš, nebo to tam nemáš. A já od té doby vím, anebo jsem se potom začal o tom číst a studovat trošku, a já vím, že fotka vzniká tady a tady a tady. To je primární. Mě vůbec ty pixely a ta technika nezajímá. Mnoho fotografií na mých přednáškách, kdy promítám na 15-metrový screen, mnoho fotografií v mých knihách, v mých kalendářích je vyfoceno telefonem nebo malým kompaktem. Opravdu. Definitivně tady v této knize desítky fotek jsou z telefonu. Tady? Tady v této knize. Ve tvé přísahám. Prestižní obrazové publikace jsou věci i z mobilu. Definitivně. Ano. Já musím říct, že často se mi stane, že vyfotím mobilem takovou fotografii, že potom, když mám stejnou vyfocenou na profesionální kameru, opravdu drahou profesionální kameru, a jsem ve studiu a ukazuju fotku z telefonu a říkám tomu, který tam to se mnou zpracovává, prosím tě, chci tam tuto atmosféru, tuto teplotu, podobně. Ono to třeba nemá tu hloubku, ono to třeba nemá úplně to, odborník by v tom viděl, že to nemá, ale tu atmosféru to má. Dneska ty telefony dokáží dopočítat naprosto neuvěřitelné věci. Je to trošku šizení, pravda, ale to oko, to je to pro něho přijatelné. Já jsem se setkal i s mnoha špičkovými odborníky, kteří dneska hovoří o fotografování mobilem, pořádají se v celém světě výstavy, publikují se fotografie. Že jsem dělal rozhovor s fotoeditorkou mezinárodní edice National Geographic a když jsem se jí zeptal, co si myslí o focení mobilem, tak řekla, to je další fotopřístroj. A s Honzou Šibíkem jsme kdysi pro jednu firmu dělali, takové jakési školení lidí nebo inspirace pro lidi. Hovořili jsme o tom, jak fotíme mobilním telefonem. Nemusíme se ostýchat. Já dělám několik projektů, kde se snažím lidem trošku otevřít oči ve smyslu naučme se lépe fotografovat. To není žádné učení, to si nedovolím, ale já jsem grafický designer, já jsem celý život dělal v oblasti marketingu a grafiky a jakési výtvarné vzdělání drobné mám a tu praxi definitivně. A já se o tom také hodně vzdělávám a učím a musím říct, že já jsem v mnoha komisích fotografických, národních a některých i mezinárodních a já jsem si všiml, kolik lidí neumí fotografovat a problém je, že jim to za celý život nikdo neřekne. Tak jsem si řekl, jestliže chci opravdu být vstřícný k lidem, no tak jim to řeknu, ať se neurazí. Dvě, tři věty, neříkej celé školení, ale třeba tak v zásadě hovořím o kompozici, jak máme správně sázet horizonty, třetiny, vertikály, třetiny, zlatý řez, plány, elipsy, nebo různé diagonály a podobně. Tam je několik mechanismů, jednoduchých mechanismů, které na mém dvouhodinovém teoretickém pořadu, když proletneme celý svět a pak si ještě někdy uděláme praxi někde v nějakém parku nebo v plenéru, lidi za 2 hodiny změní absolutně svoje postoje a říkají mě věty, které jsem řekl já před lety. Já mám plné šupliky špatných fotek teď, abych to vyházel. Proč mě to nikdy nikdo neřekl dřív? Fotka je o kompozici, ne o pixelech, to si pamatuju. Fotíš na mobil, na kompakt i na zrcadlovku. Ano, a teď už dokonce ne na zrcadlovka, jsem přešel na novou techniku, jmenovat bez tady asi nemohu. Můžeš, takže můžeš klidně? Já fotím, já jsem fotil mnoho let na Nikon. A já jsem tahal třeba, když chodím treky v Himalájích někde v Nepálu, v Bhútánu, v Tibetu, nebo někde jsem šel zlaté schody třeba na Klondike, jsem šel, že ze Skagway v Americe na Bennettovo jezero v Kanadě. Já nosím 18 kg fototechniky. Já jsem před rokem a půl objevil techniku Olympus. Já jsem si pořídil veškeré vybavení od Olympusu. Já mám o 9 kg lehčí techniku. Do toho jsem pravda ještě 2-3 kg nabral, protože jsem začal fotit dronem. Já miluju focení dronem, já létám dronem a jsem z toho totálně odvázaný. A víc fotíš, než že bys točil video s tím dronem? Vůbec nenatáčím videa. Fotíš. Na to nemám kapacitu a čas. Já jenom fotím. Mnoho lidí říká, že to je škoda, ale já jsem si musel vybrat, buď to budeš natáčet, nebo budeš fotit. Já neumím natáčet, já se snažím umět fotit, postupně se učím. A ten dron mě nesmírně bere, protože já ušetřím tolik peněz za helikoptéry, letadla, balóny, co jsem si musel najímat a ještě stále musím někde. Že? Teď jsem si nedávno splnil sen, odletěl jsem do Mikronésie na ostrovy Palau, chtěl jsem vyfotit ty fantastické ostrovy. No, tak je to
to národní park, tam stejně nesmím létat dronem a stejně bych se do té lokality nedostal. Tak si najmu Cessnu bez dveří a fotím to z letadla. To je nutný výdaj, ten se musí zaplatit, chceme-li to všechno popsat. Ten svět je tak nádherný, ale věřte mi, já fotím také český svět. Je moje přednášky, moje přednáška o celé planetě začíná v České republice, v Krušných horách, v Krkonoších, na Vysočině a podobně. A já řeknu větu, kterou, věř mi Petře, a opravdu ji myslím, myslím to upřímně, to je věta, která se v České republice nemá říkat, ale dobře, já to teď myslím opravdu upřímně. Představ si, já jsem venku, třeba na Zélandu, což je sen mnoha lidí, já se těším domů, jak budu zase chodit českou krajinou, fotit českou krajinu, potkávat se s Čechy a baštit česká jídla. A pak jsem v Česku a za pár dní už mě to zase táhne na ten Zéland nebo někam ven a stejně si to užívám. Já jsem takový ten návratový typ, jak říkával pan Svěrák v tom jednom filmu, ale chceš-li se vítat, musíš taky odjíždět. A já to mám teď snadné, já žiju sám a nikoho tím netrápím, tím svým cestováním. Roky jsem s tím trápil své partnerky a svoji rodinu. Syna mám velkého, vnoučky mám skvělé, mám se za kým vracet, je to fantastický život. Kolik si fotek přivezeš z takové jedné cesty? 2 až 10 000. Jak to probíráš? Jaká je metoda? Jak se v tom zorientovat? Jak pracovat? Už na místě si řekneš, tahle fotka bude dobrá? Nebo správná otázka, profíka. Přesně s tím máme všichni asi velké problémy, protože to zabere nejvíc času. Z toho bolí oči, záda, celé tělo, protože to jsou hodiny a hodiny, dny a noci probdělé a pozorováním diáků, pozorováním fotek karet. Vždycky říkám, fotograf umí vyhazovat, ale to někdy krvácí srdce, když se musí vyhazovat. Když já začínám připravovat přednášku, teď jsem připravoval přednášku o Norsku, mám novinku o Norsku, tak já jsem začal s 30 000 záběry, přes 30 000 a musel jsem vybrat 470. Kdyby ses na každý díval minutu, je to 30 000 minut. To je strašné. To já jsem máš metodu? Jak to děláš? Těžko říct, no. Někdy ty fotky pozoruji jenom v menším formátu a vyhazuju, prostě vyhazuju intenzivně. A potom zase už ve větších formátech, tak abych viděl, jestli je technicky to rozkusku. Máš harddisk, na kterém je 30 000 fotek. Uděláš si novou složku, do té složky to skopíruješ a tam to mažeš. Tak. A necháš si uložených všech 30 000 fotek někde v archivu. Ano. Ano, já stále musím posilovat ty zásoby ty, a ty archivní, ty harddisky, aby jsme to měli někde uloženo. A to mám ještě 100 000 snímků na diácích, nespracovaných, ke kterým dojde já nevím kdy. Já vždycky říkám, až budu v důchodu, já vždycky říkám kacířskou větu, kterou nemyslím úplně vážně. Vždycky říkám, já bych si potřeba zlomit nohu, půl roku měl čas psát texty, zkontrolovat obrázky, nechat je naskenovat a podobně. Takže 30 000 fotek, harddisk, skopíruje se 30 000 fotek, harddisk jde do archivu, ano. A ty začínáš mazat. Vyhážeš všechno, co si řekneš, nechci. Ne, spíš to dělám naopak, to by byl zdlouhavější proces. Já spíš vybírám ty dobré. Takže máš a kopíruješ ty fotky. A říkám si, potřebuješ vybrat na přednášku 3 až 500 fotek, jenomže v prvním kole jich zůstane 4 000. Možná i víc. V druhém kole 3 000, pak 2 000. Takže opakuješ tyhle výběrová kola. Srdce, to vybírání je bolavé. Kdy dáš proti sobě plánovaný třeba scénář nebo body přednášky to a tím pádem i obsah fotek? Tak to máš v hlavě a jedeš rovnou. Vím, jaký bude itinerář té cesty přibližně, protože jsem to absolvoval někdy nejednou, tak vím, že tu zemi pojedu z východu na západ, z jihu na sever, nebo udělám okruh, nebo podobně, nebo mám různá témata. Združují někdy nějaká témata, poruším tedy tu chronologii cesty po té zemi, protože se chvíli budu věnovat třeba lidským obličejům nebo lidskému pokrmu a podobně. A pak se zase vrátím do toho nějakého daného místa. Snažím se, aby to mělo jakousi chronologii, aby člověk, který přijde na můj pořad, dostal inspiraci o takovém tom globálnějším pohledu na tu zemi. A aby tam bylo něco z historie, jak jsem říkal, té geomorfologie, abych objasnil něco o vulkanismu a o seismických aktivitách, geotermálních, termálních aktivitách lokality, co tam proběhlo politicky třeba, geopoliticky, a potom ta přítomnost současná, jak tam lidé žijí, jak se k něčemu staví, jak vnímají i naši zemi, rád řeknu, a jak jsem tu zemi zažil já. Toho si vážím, že to jsou teďka vlastně i říkáš jako svůj profesní přístup k tomu, jak stavíš přednášku, takže i penzum informací o té zemi, o tom místě, i osobní příběhy, i srovnání s Českou republikou. To bys chtěl, aby v tvé přednášce bylo. A já se tam ještě vkládám něco a nevím, jestli je to správně nebo ne, ale zatím mám slušné ohlasy od lidí, ale také poslouchám, co lidi. Já rád poslouchám kritiku a ne ty pochvaly, protože tam mě bude posouvat dál. Pochvala je taky fajn, ne? A je to prima, pochopitelně, ale já tam vkládám
Ještě takové další věci. Já odbíhám od tématu a srovnávám s jinými oblastmi ve světě. Protože těch informací to je penzum a mně se ta paměť nějak zlepšuje, čím jsem starší, mám takový pocit. Tak já najednou zapřemýšlím o tématu v té dané zemi a najednou si uvědomím, že něco podobného nebo přímý antagonismus jsem viděl v jiné zemi na druhém konci světa. A tak najednou přeskočím a pak se vrátím zpátky. Naštěstí už jsem se naučil, že nezapomenu, že se vrátím zpátky. Stane se mi dvakrát do roka, že řeknu, kde jsem to skončil. A ty lidi se proberou a poradí mi. A já řeknu, já jsem jenom zkoušel, jestli spíte nebo nespíte. Jo, jestli dáváte pozor nebo nedáváte pozor. A tam se vytvoří potom taková neuvěřitelná atmosféra. Já při těch pořadech, když dělám ta Dia Show jevišní v kinech, divadlech, kulturních sálech České republiky, já nesedím nikde v koutě, nesedím na jevišti, ani nestojím někde v rohu. Já chodím, lidi to o mě vědí, já musím chodit, jako v tom filmu Marečku, podejte mi pero, musel chodit, aby mu to myslel. No. Tak já tam nachodím 3 až 4 tisíce kroků v tom sále. To chodím po schodech nahoru, když jsem si to měřil, tak jsem si to měřil několikrát. A já chodím nahoru, taková účka, když je možno, tak chodím takhle okolo. Dokonce, když funguje mikrofon, tak já přejdu přes foaje a vrátím se zpátky do sálu. Odejdu z toho sálu ven, mluvím na ně zvenku, šatnářky jsou překvapené, kudy jsem to prošel, jestli odcházím domů a já se vrátím zpátky, protože vím, že v této chvíli je tam ten či onen obrázek, protože to dálkově odstřeluji. Ve tvých přednáškách není tedy video, vždycky jenom obrázky. Je jedna výjimka, já mám pořad o Islandu a tam je na závěr 4minutový film. Je to takové překvapení, protože já tam běžně filmy nevkládám, já nemám čas je natáčet a kapacitu to zpracovávat, ale přijel za mnou Milan Hruška, tak to velice skvělý kameraman, fotograf a také úžasný člověk na postprodukci, můj kamarád, který dvakrát na Islandu za mnou byl a natočil, přitočil tam pár sekvencí a tam je teda ten film. A mě to dělá velkou radost, že to tam mám a chtěl bych i v nějakých jiných pořadech mít něco filmového. Protože přece jenom je to je zase jiný, nový rozměr. Když jsem u toho, že jsem tady poděkoval tomu Milanovi za tu spolupráci s ním, tak já bych rád ještě vzpomněl pár lidí, kteří mohou za to, že mohou žít takový pohodlný, inspirativní a šťastný život. A primárně musím poděkovat panu Rockefellerovi. Kromě mě. Já nemám takové sponzory, jak si mnoho lidí myslí. Ne, ty se o sebe staráš sám, já to vím. Já chci poděkovat primárně, to vždycky se to dělá na Oscarech, mé rodině musím poděkovat, že já dneska už bohužel moji rodiče nejsou mezi námi, ale pomáhá mě velmi můj syn, moje sestra a můj bratr, ale já mám jednoho pozoruhodného člověka vedle sebe, už přes 20 let mám sekretáře. Radek Šnirch se mnou pracoval v době, kdy jsem měl agenturu marketingovou, reklamní a zůstal se mnou a přes 20 let se mě stará o firmu. Já jsem na cestách, ale mě běží DPH a daně a produkční záležitosti a veškerá pošta a tak. On se o tu firmu stará. Mnoho českých současných cestovatelů, včetně tebe, jste pro mě skutečně velkou inspirací. Děkuji. Já to říkám opravdu odsud, to není nic zjištného. A pak jsou tady ještě 3 majitelé českých cestovních kanceláří, které musím vyjmenovat, protože s nimi cestuji a protože mě nesmírně inspirují a dávají mi šance poznat svět zase z druhé strany. A určitě musím jmenovat Rudu Švaříčka, co je pro mě současný cestovatel číslo 1 z hlediska toho nasazení a exotiky a tvrdosti těch jeho expedic. Ten má cestovní kanceláři Livingston a potom třeba majitel cestovní kanceláře Periskop, Petr Burian, je člověk, který mě vozí na nejvíce cest, nebo s ním, s jeho subjektem jezdím a učí mě poznávat třeba severní Evropu, severozápadní Evropu a další země, Pobaltí a podobně. Tak tam jsem vždycky nadšený. Skandinávii jsem objevil díky němu. A tím třetím je Tomáš Cikán, cestovní kanceláře ESO Travel, se kterým jezdím na pár exotických výletů po světě a třeba i ty cesty kolem světa. No to je fantastické, když se vezme private jet, privátní letadlo a letíme kolem světa s lidmi, kteří chtějí v krátkém čase poznat 10 úžasných destinací v celém světě. Nemají víc času, ale zase mají ty prostředky na to, aby si takovou cestu pořídili. Je to úžasný projekt. Já jsem absolvoval 4 cesty kolem světa zatím. Jednu s ruksakem s mojí tehdejší přítelkyní v přelom roku 99-2000 a 3 právě s tou cestovní kanceláří ESO Travel. A musím říct, že to je nezapomenutelný zážitek vždycky. Teď se s dovolením ještě vrátím a budu dál vyzobávat tu tvoji profesionální práci, ať se může někdo nechat inspirovat. Tvoje přednáška, máš vybrané fotografie, máš je připravené, chystá se událost, chystá se ta akce. Viděl jsem tě jednou, když jsi chystal přednášku a ty jsi pěkný hnidopich.
ty jsi hlídal, tady není přesně nastavený úhel, tady se to špatně, tady to je pokřivené, ukažte mi barevné nastavení, ne, to se musí udělat jinak. A velmi jsi to hlídal, je to pro tebe důležité? Ten formální výstup? Je to pro mě zásadní úplně, aby dobře fungoval zvuk, aby dobře fungoval obraz, aby nic nebylo rušivého, aby lidé dostali za to, že si zaplatili vstupné, aby dostali absolutně co nejlepší výkon. Já vůbec nejsem takový profík a analytický typ, já když jsem v přítomnosti takových lidí, jako je pan Miroslav Zikmund, nebo ty, Mirek Náplava, pan Stingl, Láďa Zibura, lidi, kteří opravdu umí dneska zpracovat informace ze světa, tak jsem dojatý a mám se co učit. Ale jsou zase věci, které, na kterých bazíruji, a třeba co se týče barevnosti obrázku, to mě na tom velmi záleží a proto si vozím svoji promítačku, která je zaměřena právě na počet barev a na tóny a půltóny. Snažím se lidem poradit, že čím blíž sedí plátnu, tím je to lepší, že rozlišení na diashow není stejné jako v kině. A v kině jsme zvyklí chodit do zadních řad, ale na diashow je prima chodit do těch předních, pokud si můžeme vybrat, běžme tam. Já musím říct upřímně, mě se lidé ptají, jestli mě to unavuje. Já budu mít teďka zase za pár dní plný sál v Pardubicích a potom v Opavě a potom v Olomouci. No, včera si přednášel, a v Brně, dotočíme a ty jedeš na další Praze přednášku, definitivně, já to tak mám, já neustále. Když jsem v Česku, tak je to samá přednáška, často pro školy, dopoledne, večer, pro veřejnost. A je to fantastické, když proti tobě sedí 600, 800, rekordně i 1500 lidí, už to tady řekl. A já jsem nadšený a lidi říkají, počkej, ty už jsi mluvil 3 hodiny, tebe to neunavuje. Přísahám, teďka říkám to tobě a říkám to na kameru, mě to neunavuje, představ si. Já naopak se cítím posílen a mě to činí šťastný. Sám jsi to říkal, energie, kterou pošleš, se ti vrací. Diváci, jeden každý ti posílá zpátky. Ještě k fotkám, uvědomil jsem si, vynechal jsem postproces. Postprodukci. Spousta lidí velmi složitě pracuje potom v počítači, v Lightroom, Zoner, všechny možné programy. Jak to děláš ty? Já jsem v tomto absolutně tupý a já si nic moc neumím upravit a já jsem to nikdy neuměl. Já jsem to většinou dával někomu jinému a já říkám, a je to možná z pohodlnosti a z toho, že nemám ty schopnosti, tak já vždycky říkám, mě baví to cestování, to hopsání světem po těch kamenech, horách, ostrovech a podobně. A mě nebaví sedět u počítače, s něčím rád, já nemám ten sit flash, abych seděl a něco tam zpracovával, učil se. Ne, to za mě dělají většinou jiní, ale já u toho finálního stejně vždycky musím být. Ale v poslední době, protože je těžké někoho získat, protože je to drahé, protože to nikoho moc nebaví, tak sám jsem trošku musel do toho začít vnikat, alespoň tím zonerem. S tím zonerem jsem se naučil trošku pracovat, takže můj posun fotografie nebo úprava fotografie, tomu se ani jde říkat postprodukce, taková drobná amatérská úprava srovnání horizontu nebo lehce jakoby barevné nasycení nebo vymazání rozmazaného ptáka nebo nějaké mouchy. No tak to si dneska udělám já sám, anebo to pro mě dělá manžel mé sestry, Pavel Anderlech, což je člověk, který je opravdu vždycky se mnou u přípravy všech těch mých diashow, kdy upravujeme fotografie. On má ty schopnosti, že umí zvládat ten počítač a všechny ty procesy a ty programy. A já jsem tam jenom proto, abych si trochu upravil a posunul barevné vyznění té fotografie. Věř mi, že, a to jsem tím posedlý, ty úpravy, ty fotky úprav nejsou velmi zřetelné. Já příliš nechápu lidi, kteří se chlubí tím, že fotku upravovali hodinu, dvě, tři i víc, že si tam nasouvají jiné mraky a jiné kameny a úplně změní charakter té fotky. Já nechci lidem lhát v tom obraze, tak jak jim nechci lhát v tom verbálním projevu nebo v těch obrázcích, jakékoliv provedení nechci. Lidé, já 17 let vysílám na jednom významném českém rádiu, na tom nejposlouchanějším rádiu. Před 17 lety jsem nabídl generálnímu řediteli Jirkovi Hrabákovi, že budu dělat takový drobný pořad inspirativní o světě, o cestování. Odborníci tenkrát usuzovali, že to je pořad na pár týdnů, možná nějaký měsíc. Já znám 17 let. 17 let každý den nás poslouchá 750 000, téměř 1 000 000 lidí. A je to fantastické, ty ohlasy. Nemám jinou ambici, než vám dát v krátkém čase malou inspiraci, co ještě by se dalo vidět a poznat ve světě. Je to prožitek, zážitek, osobní prožitek. Není to nikdy přibarveno, to by bylo krátkozraké a nemravné. Je to naprosto takhle exaktně prožité a baví mě to. Takže pro tebe začátek a konec všeho je příběh, svědectví, zážitek o tom místě z toho místa, informace o tom místě z toho místa. A ty to zprostředkováváš fotografií, knihou,
projekcí a svým projevem, svou řečí. Je jádro tvé práce. Tak a cítím se až nepatřičně, když mě někdo říká cestovatel v zemi takových velikánů, jako byl Emil Holub. Hanzelka. Kolik jsi říkal 130 zemí? 138 zemí tak, jsem zatím viděl. Ale je to krása, je to fantastické, je to štěstí, ale stále cítím, že se ještě učím a nikdy nebudu tak analyticky a nebudu mít ty věci tak zařazený a exaktně neumím zpracovat, jako to třeba uměli pánové, pan Hanzelka s panem Zikundem, což ty víš nejlépe. Že ty jsi jasně definoval svoji oblast, svoji doménu, svou lásku v té práci a té se věnuješ naplno. A říkáš si, OK, toto neumím, toto nestíhám, toto dělají jiní, já dělám toto. A jsem šťastný. Pro mě je ten pocit, já jsem si řekl, že od revoluce budu dělat jenom to, co mě baví. Já důsledně dělám to, co mě baví. Užívám si svobody a sleduji tu pohodu, klid a štěstí. To je, já vím, že to zní divně, možná úplně nepatřičně, ne, mě to zní velmi dobře. Ale já bych chtěl, aby to v sobě našlo víc lidí a budeme se na sebe víc usmívat, víc se budeme zdravit, víc budeme šťastní, víc si budeme vyhovovat a víc se budeme obohacovat, protože o tom obohacování to je. Já si uvědomuji, jak mě obohatí setkání s velkou VIP osobností planety, stejně tak, jako mě obohatí setkání s tím posledním rybářem nejchudším, který nemá na boty a oblečení a chytil malou rybku a ten den ani nemůže uživit tu rodinu, tak mu pomůže soused. A já jsem šťastný, že to vidím, že vidím i ten luxus a vidím i tu bídu. Já vždycky říkám, že život v Evropě je bezpečný, pohodový, klidný, ale pro mě málo dynamický, málo dramatický. Já tam hledám v tom mém to, co teďka dělám. Já hledám adrenalin, já hledám výzvu, já hledám vzrušení, já hledám dobrodružství. Já jsem 20 let sportoval, já jsem se věnoval atletice, běhal jsem střední dlouhé tratě. Kolik máš čas na maraton? Já jsem běžel jeden maraton v Budapešti za 2:35. To je úžasný čas. Jeden jediný, bez přípravy speciální. No, to je úžasná věc, ale já jsem ti do toho skočil, protože jsem chtěl, aby toto zaznělo. Ale přerušil jsem tě. Ty jsi říkal, že takže hledáš dynamiku, dobrodružství, že jsi byl sportovec. 20 let sportování mě posunulo do takové té dimenze, že umíš vystoupit z komfortní zóny a chceš vzrušo, chceš soutěžit. A možná jsem se naučil i prohrávat, že mě nevadí prohra. Kolikrát si nesplním sen, kolikrát se něco nezadaří, jak jsem si představoval, ale rychle se otřepu a jdu dál, protože vím, že když se rychle otřepu a poučím z toho, tak zase přijde nějaké vítězství. A já ani po žádném velkém vítězství nepráhnu. Já nepotřebuji, aby mě lidé klepali po ramenou. Já jsem šťastný za to, že řeknou, mě to inspirovalo a já jsem do té země jel na základě toho, že jsem si to přečetl, nebo že jsem tě slyšel ráno v rádiu, nebo že jsem tě viděl v pořadu Petra Horkého. Já budu šťastný, když toto lidi bude inspirovat, protože já si ty inspirace od jiných taky sbírám a jsem za ně vděčný. Jirko, já ti moc děkuji. Děkuji. Šťastné cesty po Čechách i po světě. Já děkuji za pozvání a hodně štěstí.